Za starou Břeclavu, za starou Břeclavu. Jenom ne. Jakože medvěd potřebuje investice? No potřebujeme. Koukni, kolik tady máme králíku a oni nám řeknou, že je za 20 pesos. Za 20 pesos jeden. Když tu jde pryč, tak... By mohl být, no, Saruman. Tak to je asi Saruman. Ježíš, tak to já asi taky jako jo. Rychlej, bojíš se. Kdyby to rozkládal. To zdraví. My to pijeme každý den. Hej! Jak když... Kam tam stáli vy? Zpět. Parku v lednici a... My to právě potřebujeme trochu nerovný. Budíček! Wow. Bylo to a? Příprava na rozcvičku. Máme doplavek? Ne, jenom do půl těla. Ještě jsem si zapomněl oblíknout tričko. Udělal pozor, za tebou loď, doleva. Králem místních vod je Sumec, největším úlovkem posledních několika. Lodi a... Hoj! Kdo má tak velký hlad, že by sežral syrovýho bušta? Zdrhej! Jestli tam neuváznem na dlouho, tak to asi půjde. Ale dělejte, já tady mám Baudovi nohy. Tak jdem na to. Nejsme tu dobrovolně. Kdo nám nakoupil? Pozdravujem Tomáše Čupra. Ale podívej se. Sám a zvesela snad na to stačí. Viperová ranní rozcvička. Jo. Nejlepší fotka. Zaber pokoji. To takhle? Tam jak je Lenka. Svoláváme pařící radu, jo? Ale kdyby to byla pářící rada, tak je to spíš... Slovník si musíme založit. Tak to je vtipné, nejzkušenější. Někoho zajímalo, tak v Liberci dneska sprchlo. Pojedu poslední, tak pojedeš první. Skočí do vody. To je hrozný olej. A už jsme tady. Dneska bude speciální. Viper emigroval na Slovensko. Za mnou přišel, vraťte si to zpátky.
Já furt tomu nemůžu uvěřit, že se to povedlo. Že na Moravě nejde zmoknout. A proč nejde na Moravě zmoknout? Protože na Moravě co? Neprší. Přečtěte si Neptuny, tam se o tom píše. To není lekný. Na vodě. Ano, je toho tady spousta. Je to stulík žlutý. Jsme tu dobrovolně. Jednou praštím, ale a hřevík letí tamhle. Tam tady už někdo je? Vždyť slunce skoro nevidím přes ty mraky. A kosa je tady, že by jeden umrznul. Není. Další hláška do hláškového okénka. Můžeš utíkej! Utíkej! Jedna kapsa prázdná, druhá vysypaná. Vítám vás na mém dni. Tak seberte ten 2 míčky a pojďme. Už tady máme jako zlata tak, že jsou někteří nad 11 000. Jsme tady rádi, chceme tu zůstat aspoň 10 let. Tak konec tábora odchází. Hej chlapi, jak se tady máte? Vezmete si dlouhý katě, vezmete si dlouhý trika, vezmete si repelenty, vezmete si všechno, aby vám tam nebyla zima! To je kruto přísný, ale! Máte na to 2 minuty a pak přijďte sem! Viď? Že jo? Jak ve škole škrab. To mají takový stroje na to, jo, takhle asi. Vlčata. Vítejte lidičky u mytí nádobí. Dneska si ukážeme, jak dát jar na houbičku a umýt hrnec. Vezmeme jar a dáme na houbičku. Teď ji trošku namočíme ve vodě a mačkáme. Tak, dáme hrnec do vody a myjeme. Hřeje ruce, barví tváře. Umpae, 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 etamila pae, etamila pae, esuela lokotě, esuela lokotě, loko lepufe, loko lepufe, a neuplepi páje. Neuplepi páje. Parádička. Vykoupeš se v rybníce a jdeš do sprchy. Dnešní dni. Ahoj! Mirce, Pedrovi, Michalovi a Slávce. Ahoj! A táboru 2023. Ahoj! A do čtvrtice Boudýmu. Ahoj! Rozchod. Všecky děcka, co jste tady? My, skauti z Liberca, Česky z Liberce, jsme složili remake na tradiční moravskou píseň Za starou Breclavu. A přejmenovali jsme tu písničku na nový název Vlčata nady. A já mám první 3 sloky, je to hrozně dlouhá písnička, tak já první 3 sloky zaspívám a zbytek odrecituju, aby jsme to zrychlili, jo? A začíná to. Za starou
Breclavu, za starou Breclavu, u tej boží muky, pádla jim padají z ruky. Padají jim všecky, padají jim všecky, řídí to jak necky, řídí to jak necky. Vlčata je řídí, u toho satlemíju, jsou to boží děcka, máme je rádi všecká. Konec písně a pokračuje recitace. Jsou z Liberca z flotily, vesty sa jim hodíjú, když do vody chodíjú. Neckám říkají pramice, Ohio, Essex, Wasp a Sára, občas dojde pára. Ruky je bolíjú, celý den nejíjú, znavení jsou všetci, nemaj žádný keci. Čeká je trojmezí, je jim trochu úzko, Česko, Slovensko, Rakousko, to jsem tam nedomyslel, to ještě domyslím. Ale teď, přátelé, prosím vás, teď se držte, protože teď toho vstupuje Kamila jim pravila a na Moravě neprší, zůstaneme suší. A zrazu sa přihnala, bůžka jako svině a zůstala s nima. Prší, jen se leje, prší, jen se leje, my jsme všetci mokří, Kamila se směje. Jsou to také věci, co jim Neptun dává, pláštěnky jsou s náma. V Hohenausách chechtajú, pádla jim zas padajú, do cíla dojeli a šťastně sa měli. Tečka. Děkuji. Děkujeme.